8, 7, 6, 5, 4, 3, 3, 2, 1, teď! Thank you.
Děkujeme za poslední, přátelé, to byl Ohňostroj v novému roku 2019. Vám všem přejeme zdraví, štěstí, pohodu, úspěchy, prostě a jednoduše, ať se vám daří. Mějte krásný celý další rok, hezky si ho užívejte a samozřejmě, ať se vám krásně žije ve městě Vlašimi. Hezký dobrý den, hezký dobrý večer.